Ozvěny Břeclavského roku podporují tradici živé hudby a sdružují muzikanty, kteří jsou spjati s místní scénou. Po dvouleté odmlce pořadatelé akci přesunuli do atraktivních prostor místního cukrovaru, kde vystoupili jak veteráni rockové scény, tak mladé kapely. Myšlenka vznikla v roce 2011, kdy zemřel Vlastimil Filka, to byl takový břeclavský undergroundový v podstatě básník, můžu říct, člověk, který se pohyboval kolem undergroundu, a my jsme se potkali na jeho pohřbu a na trachtě jsme si řekli, že to je smutný příběh se takto potkávat a že by bylo dobré se potkat i za jiných příležitostí lepších, než je pohřeb. Takže z toho toto vzniklo. A začali jsme si zahrávat s myšlenkou, že by bylo fajn oslovit kapely, které hrály živou muziku v minulým tisíciletí. Letos to organizuju já, co se týče muziky, a pomohl mě hrozně Jakub Matuška, který tady má letos v pronájmu tu halu. Kromě dobré muziky mohli hosté zhlédnout dražební výstavu fotografií z historie Břeclavského roku, jejíž výtěžek putoval do místní základní umělecké školy, a také ochutnat piva místních malých pivovarů. Co stojí za tou myšlenkou, proč jste se rozhodli vlastně vytvořit tady tento pivovar, Frankis? Chtěli jsme si uvařit výborné pivo, které nám chutná, a když se tím zároveň uživíme, tak nám to připadalo jako atraktivní myšlenka. A na jaké pivo se specializujete? Naše specializace je rozmanitost, takže vaříme jak klasiku, tak všemožné zahraniční styly, které už dneska jsou u nás obvyklé, svrchně kvašená piva, spodně kvašená piva, všechno, co člověka napadne. Na pódiu se představily 4 kapely, a to Alex Band, In Vino Musica, Sanitka, která tu pokřtila své album Upocenej bál, a Dušan Reichmann a Slowhand, jejíž set rockových klasik ze 70. a 80. let celou akci odstartoval. Já jsem sem přišel nějak, mám takový tušení 71 nebo tak nějak, z Kyjova, takže tam se rozpadlo kapela Snakes, Hadi, no a hral jsem z Lazy Dogs. No potom, tako tady to mělo podnebí úžasný, i v té těžké době v podstatě to tady valilo, no a pak jsem mazal do Brna, dokončil jsem školu, jel jsem ven, abych si koupil aparaturu, jenomže tady to, měl jsem hrát i s těma, ale měl jsem je do Sokolova na festival, tak ne, tak radši hrát venku voloviny, než tady hrát ještě větší voloviny, no. Pak jsme se potkali s Dušanem, ten dělal školu a hrajeme spolu, myslím už, já nevím, 35 let, tak nebo 40 let už, strašně dlouho.